prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak LG číslo 1370 dopravce Regiojet ze stanice Bratislava, hlavná stanice, s příjezdem 19:51 bude o 80 minut opožděný. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1370 operated by Regiojet from Bratislava Hlavná Stanica arriving at 19:51 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 574, linky X3, dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Fájalvár s příjezdem ve 20 hodin 11 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 574 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Nyugati Panyalvar arriving at 20:11 is delayed by 60 minutes. The delay may change.